Tvrdá disciplína, sebekázeň a desítky hodin tréninku týdně. I o tom je judo na vrcholové úrovni. Konkrétně judu zasvětili Petřikovovi otec se synem celý svůj život a vůbec toho nelitují. Přitom Pavel Petřikov starší pochází z rodiny, kde se nesportovalo. Moje rodina byla absolutně nesportující, protože já jsem vyrůstal v rodině vlastně bez táty. Tak jsem jenom mamku a ségru. A ségra samozřejmě nesportovala. A tomu judu mě přivedl vlastně de facto kamarád někdy v 9 letech. To byla absolutní náhoda. Náhoda na začátku v kombinaci s neskutečnou dřinou postupně katapultovala Pavla Petřikova staršího mezi světovou judistickou elitu. Ve své sportovní kariéře absolvoval úspěšně desítky světových šampionátů i olympijské hry. Teď především trénuje, a to nejen svého syna Pavla. I tato rovina by mohla přinést řadu třecích ploch. Petřikovovi jsou ale nad věcí. Já jsem nechtěl, aby udělal judo, protože syn je jako velice všestranný sportovně, takže byl velice nadějný fotbalista, ale bohužel se vybral sport judo, což jsem mu říkal jednou, že za ty prachy v uvozovkách mohl být někde jinde, kdyby byl na stejné úrovni. No, vybral si to judo, takže samozřejmě dokázal tam spoustu věcí, samozřejmě, ale jako naše komunikace o judu nebo něco končí v tělocvičně a pak už běží normální život, bavíme se všeobecně, jdeme na pivo nebo něco, ale určitě ne. Už to neprobíhá někde v rodině, jako nemám zapotřebí nějak se přes něj profilovat nebo něco. Prostě jsou výkony, jaký jsou a tím to hasne. S tátou to funguje asi dobře, no. Jsme spolu dlouho, bez nějakých větších problémů, se občas prostě na něčem musíme dohadovat. Co já vidím třeba už jinak, táta taky trochu jinak, ale většinou vždycky najdeme nějaký společný kompromis a vyřešíme to v klidu. Dobrý. Pavel Petřikov starší patřil před 30 lety mezi ty sportovce, kteří v roce 1984 kvůli politickým rozhodnutím tehdejšího komunistického vedení přišli o možnost startovat na olympijských hrách v Los Angeles. I po tolika letech je to pro něj velmi citlivé téma. Je rád, že jeho syn tyto situace už nemusí řešit a připouští, že i v tomto období hledal pozitiva. Já myslím, že za té politické éry komunistické, takže určitě mi dal to, že jsme mohli volně cestovat, že jsme byli venku, to se jako málo komu podařilo a potom jako jsme navázali jako spoustu, nevím, kontaktů a spoustu přátelství z ciziny, kdy jsme se navštěvovali navzájem, už jako jak osobně, v osobní rovině nebo jako v juristické rovině, takže jako to byl určitě velký přínos. Veškeré síly ubírají teď Petřikovovi k přípravě na olympijské hry v Rio de Janeiro 2016, kde se Pavel Petřikov mladší pokusí na tatami prát o co nejlepší olympijský výsledek. Petřikovovi díky sportu navštívili desítky států světa. Hradec Králové je ale podle nich jen jeden. Musím říct, že je to město, který podporuje sport. A to si nesmírně vážím, protože když se bavím s jinýma sportovcema z jiných měst nebo něco, tak určitě takovou podporu nemají. Takže za to městu patří dík. Já se do Hradce hrozně rád vracím. Jsme tady s přítelkyní koupili i byt, takže si myslím, že to je město, kde já chci žít i v budoucnu. A jsem rád třeba i za ty podmínky, co mě město Hradec Králové dává. Tréninku, jak je to třeba finanční podpora nebo i jiné věci, které mi nějak pomáhá, takže opravdu já mám město Hradec Králové moc rád. Jsem tady rád, když to vymuji obecně, tak Hradec si myslím, že jsou ty své občany stará hezky, jsou tady spousta třeba kulturních akcí, na které hrozně rád chodím, takže je super město.